A zdar virtuální lidi. Končíme, jsme domluvení. Jasný, tak v pátek výměna dětí, jo? Ahoj. Poznáte to. Rodinné vzťahy sa dokážu poriadne zamotať. Stejně nejlepší to bylo, když si bydlel s náma doma. Raz ste hore a raz dole. Jedeme do Nízkych Tater. Tam je to krásný. Jo, znáš to tam? Jo, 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 jsme tam byli na svatební cestě s Kájou. Fakt? Jo. Ale keď držíme pri sebe, všetko sa dá vyriešiť z úsmevom. No nie? No, no, co, to je v pořádku? Chceme přece jediný. Šťastný děti. Nový rodinný komediálny seriál Miluju ťa. Jedna rodina. Už teraz na Vojo.